Jako důchodce odsunul svoji milovanou chemii, která byla jeho celoživotním zaměstnáním, na druhou kolej. Přesto je v oboru ještě stále užitečný radou nastupující generaci. Já jsem vystudoval pardubickou VŠKT, měl jsem vynikající učitele a vystudoval jsem organickou chemii a tady jsem se zabýval syntézou organickou, to znamená, dělal jsem látky, které byly využitelné ve zdravotnictví jako ochrana proti bojovým chemickým látkám. Chemie ho zajímala už od dětství a také ovlivnila některé z jeho koníčků. Například to, že celý život sbírá minerály a zabývá se jejich stavbou, vznikem, fyzikálními a také chemickými vlastnostmi a přeměnami v přírodě. Táta, ten byl něco jako scout, takže nás učil přírodu, houbaření, zahrádka. No, já taky jsem se nasměroval k těm minerálům, který mě právě dovedli chemii, protože jsem měl minerály a chtěl jsem si zjistit, co to je za minerál a chtěl jsem zjistit, jaké prvky obsahuje. A to už jsem, tyhle ambice jsem měl už na základní škole. Tak jsem se dostal díky tátovi v lázních Františkových do laboratoře a tam jsem si mohl některé věci vyzkoušet, důkazy. Můj první pokus byl dokázat, jestli v kamenu, který mám, je nikl, což by znamenalo, že to je meteorit. Důkaz byl sice dobrý, ale myslím si, že meteorit to nebyl. Z volnočasových aktivit se ale nejvíce věnuje královně všech her šachu. Pak jsem se dostal k těm šachům, který mě provází vlastně celý život doteď a pořád to pokračuje. Trénoval jsem děti x let, tady na asi na 5 školách jsem měl kroužky. Teďka jsem se předal jsem ten kroužek tady na Pouchově, který jsem vedl 16 let, teďka myslím od roku 2006. V roku 2019 pak byly ty covidové krize a teďka to má jeden z mých svěřenců, takže a pokračuje v tom dál, tak je to dobrý. Pan Bělavský byl nejen šachovým trenérem, ale i zkušeným funkcionářem, rozhodčím a organizátorem šachových soutěží v Královéhradeckém kraji i v soutěžích celostátních. Dokázal v Hradci Králové organizovat turnaje šachistů všech generací a nepřestává ani dnes. Je spoluzakladatelem šachového klubu seniorů pod patronátem organizace Seniori Hradec Králové, který je mimořádným počinem v rámci celé České republiky. Nejen šachy, ale také kolo bylo celoživotní náplní pana Bělavského. Na kole projel celou střední Evropu a jako člen komise místní samosprávy Pouchov-Věkoše se snaží prosazovat zřizování cyklostezek ve městě a jeho bezprostředním okolí.